Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám opět na našem testování zahradních traktorů. Dneska jsme to pojali trošku odlišnějc, zaměřili jsme se na traktory běžné takové, nejprodávanější a hlavně nejoblíbenější v České republice. Sedím konkrétně na modelu Karzit K22 102HX, je to silný, velký traktor, opravdu dospělý profi mašina, téměř nejvyšší z nabídky Karzitu, 22 koní, 120 cm záběr, u závěrka zadního diferenciálu, obrovský koš, hydrostat. Já myslím, pojďme se na ně podívat trošku detailnějiš. Traktor Karzit K22 je vybaven obrovským košem přes 300 litrů a opět nechybí karzitácké vyklápění. To znamená, odjistíme a vyklápíme pouze dno koše. Velice praktické a pohodlné, zejména pro ženy, pro děti. Výborné ovládání a jednoduché. Přejdu dál, vidíme zde sedačku z operátky. To je nesmírně pohodlná věc a praktická, zejména v bočních náklonech, že z toho člověk nevypadne. Pod sedačkou se nalézá klasicky baterie kyselinová, je to u všech Karzitů stejné. A když přejdu na levou stranu traktoru, vidím zde brzdu, stejné jako u většiny traktorů, ale je zde ještě jedna páka, ještě jeden pedál, a to je právě u závěrka diferenciálu. Ta slouží k tomu, když pojedete v náklonu nebo na mokré trávě, začne prokluzovat jedno zadní kolo, sešlápnete, zavře se diferenciál a začnou vám zabírat obě zadní kola naraz a vyjedete s tím už téměř cokoliv. Pod krásnou obrovskou červenou kapotou se nachází motor Briggs & Stratton, americká výroba, Intec. Je to 22 koní, dvouválec, tlakové mazání, prostě bomba. U motoru se nachází i nádrž, takže všechno máte tady při sobě, dobře přístupné, takže já myslím paráda, těch 22 koní na dvouválci, to je opravdu, to je výkon, který se nezastaví před ničím. Traktor je umístěn na kvalitním šasi, vidíme nápravu, litinová náprava, s maznicemi, to je opravdu, to je nezničitelný a nechybí ani nárazník, který nám ochrání kapotáž traktoru v případě nárazu, takže to je to nejlepší, co na traktoru můžeme mít. Po pravé straně traktoru nalezneme páku pro ovládání výšky sečení. Vidíme, že se nám zvedá celý žací ústrojí, které je vybaveno kolečky pro lepší kopírování terénu. Když se dostaneme k ovládacím panelům na pravé straně traktoru, vidíme ovladač hydrostatu, to znamená převodovky. Jedna páka, čím víc zmáčkneme, jedeme dopředu. Druhá páka, to samé, ale procouvání. Na ovládacím panelu u traktoru najdeme. Nechybí klasika jako spínací skřínka, spouštění, sečení a ovládání otáček, ale hlavně zde máme ukazatel motohodin a kontrolky pro spuštění světel, pro spuštění sečení a podobně. Na závěr bych asi nezapomenul připomenout tento krásný volant, který je vybaven koulí, což je velice praktické při zatáčení. Nemusíme ručkovat, držíme jednou rukou a krásně se točíme. Tak se podíváme, co umí 22 koní a dvouválec. Naperu to do toho kopce přímo pod plným plynem, zhruba 40 stupňů. Na traktoru mám napsáno maximálně 12, tak uvidíme, co se stane. Přesně to, co jsem čekal. Traktor to vyjel úplně v pohodě. Uvidíme, co dolů. Zde máme trošku problém s přenosem na zadní pneumatiky, když se dostanou do smyku, ale vidíme, že nebrzdím. Já myslím, že bez problémů. 22 koní je prostě znát a dvouválec, to je bomba. Tak zkusíme boční náklon a ukážeme si funkci závěrky diferenciálu. Vy to asi nevidíte, ale naklání se mi zadní kolo a to se dostane do vzduchu a pak nepřenáší výkon vlastně na zem. V tom případě si zmáčknu, teď se mi protáčí kolo, jestli to můžete vidět. Když zmáčknu u závěru, přenese se to na zadní druhé kolo a traktor se zapojí a krásně situaci zvládne. Říkám, tento náklon je už extrémní, málem jsem se převrátil. Věřím, že nikdo z vás v takovém terénu nepojede, ale my zkoušíme, co ten traktor zvládne. Viděli jsme opravdu takovou vyhrocenou situaci, když se to málem převrátilo, ale uzávěra to zachránila. Samozřejmě s uzávěrou nesmíte jezdit po asfaltu, protože byste roztrhli zadní kola, ale do terénu je to výborný pomocník a právě v takových situacích vám hodně pomůže. Tak se podíváme, jak seká 22 koní a dvouválec na Karzitu K22.
jak nic. Necítíme vůbec žádný odpor. Nejedu zbytečně rychle, ale 30 cm tráva a traktor jak kdyby jel na prázdno, jak kdyby nesekal. Paráda. To je ten obrovský výkon. 22 koní dělá svejch, já to zkusím trochu snížit. Dejme tomu na polovinu a uvidíme. Trošku je znát větší zatížení, ale výška je určitě o polovinu, sekáme na nějaké 4 cm momentálně. A máme plný koš, musíme vyprázdnit, odjistíme. Máme vysypáno, signalizace je hluchá už. Píská. Takže jsme viděli, že 22 koní není jenom dobrý k výjezdu, ale především k sečení, protože ten odpor té trávy je značný. A prostě dvouválec, ten se nezastaví. Můžete jet na krátko, na vysoko, pomalu, rychle. Skoro neví, že seká, takže dvouválec má svoje místo prostě v tom traktoru. Kdo si ho může dovolit, je to bomba. Prostě v tom traktoru je to znát, máte pořádnou mašinu a posekáte klidně 10, 15, 20 tisíc metrů čtverečních úplně bez problému. Tak co, jak se vám líbilo, jak seká? Paráda, co? Ty boční výjezdy, náklony, to je bomba. Prostě Karzit, jeho nejvyšší model téměř, před čtyřkolkou. Prostě bomba, opěrky, velký traktor dospělej. Nezbývá mi, než vás pozvat k nám na prodejnu a přijďte se na něj podívat, protože my na firmě Namir ho máme vystavený. Máme tam i servis, kvalitní prodavače. Rádi vám poradí ochotně, nejenom na prodejně, ale i telefonicky, e-mailem, takže určitě nás neváhejte kontaktovat a klidně se stavte.